Beď, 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 beď. Nevidíme, ale... 37? Dead. Nice, pěkně. Nice. Zajeb ho, a druhý lenul tady někde, ze zadu mainu. Je to na mainu, jo? A to bude kde ten třetí, jo, on je taková, ta, jak tam, jak... U mě ty pek. Tak já bych to třeba chynit zase. Zdraj. Já mám biga. Potřebuje kde, kurva, potřebuje finish. Je, v mainu. Běž se finishnout. My tady čelám za tím polkem. Už je tě už? No, já vám je šiknu, já vám můžu šiknout. 115. Nice. Nice. A dada. Spontán creep. Tak. Dead. Nice, píče slabý, kundy. Malej. To je headshot sniper, stále legit. Nevím, jako to je takový. Ani pušuj jako. Pušuj nás? Zaboxujte, jo. Pojďte box, sobě box. A jenom si boxne, nechal si boxne. Tady mě. Stop! Má to patok, že jo? Jo. Jo, to je over. To je fully over. Tak nevyfatíme nikde, no. Musíme jednoho prostě trepnout, jinak to píči. Oni si nás přehealou. Jo, rychle jste, takže musíme jednoho boxnout, boys. Není šanta. Oni rychle jsou, takže nejdou boxnout, ale vole. Já vím, ta rogue map. A náma. Musíme dělat beatboxu. Fakka má teď. Krak, Nice. Fakka, pojď spát, kuce. 27, teréno. U mě. Tady něco zkouší. 60, 80, 81. Jdu na high. Ono někde rysle. Nesmí ho rysnout, kolik jde. Tady u mě boxu. Krak, tady, do. Deflate, that's great! Check. To je položil depad. Oni ulejtli s ním? No. Na jezdi tady. Zvedli se. Jdeme tam? Jo, můžeme jít. Čím máme dvě bazuky. To ne. Oni mají taky bazuky. Jedno. Tamo. 41 minus. Jo, dole. Jenom držte high, Už jsou slabý, to je free push. Jenom držte high. Kovna. 60? Jsem na high. Dobrý, oni jsou úplně mimo. To jsou free killy. Jo, se tam dole. Yes. 30, on tu skáň mají všechny. Krikli, vaj! Vaj, ne. Krikli, dead. Dole. Vaj! Dead. Máme tři ty bazooky, to je vlažit. Můžeme outhealovat do halluja. To je docela broken, na ty píča. To padne moc. Počkej. Čekajte, nemůžeme spěchat někam. Tam dropnu zpět? Já mám jeden. Já nechcem je to začít. Já to začínám playstu. To tam zóně? Jako můžeme si klidně vzít, na high. Okay. Můžeme si klidně vzít high od nich jako. Já tam vůbec nevím. Takže jak moc chytře to budou hrát? Já nevím, jak to znamená. Mají tam kouny. Může mi možná hned. Pojďte. No, tak to bylo. Hraduj znova. Nebo ne. Nahoru, to zvučím. Dobrá, teď. To bylo celá čeho. Kam dám? Na ně, přímo tady na tom. Jo. Tady je pod tady. Aha. Jo, halo, když jsi říkal sem? Samarku máš potom, ale dobrý, já jsem vednul, ještě štíš. Nevadí, to je to. Ale ty bazo, že to vyhýbá. Jo, ten na to teď. Musím se vyhýbat. Jdu, to. Oni tam nemají to, že? Oni tam nemají vole zónu. Ale to jsem právě, to nevím, proč jsme nezšili, vole. Takže jsme se žádíme přímo na ně, vole. Já taky, to bych myslel. Pojďte zprajovat. Pojďte jest, pojďte zprajovat, oni nemají zónu, oni jsou úplně v ryci. Ale bacha na hlavy, bacha na... Ten pet. Myslím ten pet, yes, nice. 50, to je tam, ten metal, jsme tady. Bacha na mě na hlavy, na hlavy. A když tak, jestli budou zahrávat, tak jim to furt zprajujem, jo? Tak to zahrávat na nás, vole. Pojďte vejš možná, můžeme mít vejš o kousek.
Tarpeo, tarpeo. Ponente, ponente, tarpeo, tarpeo. Jdu dát to, takže ho dělalo. Týmek padnu. Bacha, bacha, píka se snipal. Dobrý, by to nám učilo, by se to nám. Ale možná máme pet? Ne, máme pet, že? Já mám pet ještě, já mám pet. Pane, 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 co? Já žiju, kde jste? Já také, dobrý. Já myslím, že to letí celý. Pozor. Dobrý, pojďte ke mně, pojďte ke mně. Já také. Máte, aby to bazuku na max? Já mám 4. Já mám jedno. Na pohodě, tady čel tata. My můžem klidně. Takže tamhle. Máme pet? Play s ním tady, play s ním. Však ty máš? Já nemám. Dávám. Tak mu cenu máš, jo? Kámo cena, ale řekni hodně teď. Cen? Počkej, yes. Já jdu sem. Sacho. Dobrý box. On to bude stejně dolů, takže teďka máme dobrý layer. Já nic tam dělat, když to ještě dolů ty kokoti. Jdu ahead. Jo. Pak bude bavit to? Bude bavit, no. Můžu to fokusovat tam, oni jsou dolů, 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 oni Máme, pozor na tohle, pozor na tenhle buildfight, pozor na ten buildfight, dobrý, to padne. Jo, Máme to. Já tady nemám co konektovat, ty vole. Jadu níž. Jo. Dropuju níž, a? Představí, já v tvojou patal, že ti to takhle. Dropuju níž. Teď co si dělám, second high. Já střelujte second high. Vykonektnout, mám to hned. Dvě aura. Tady, Marek, třeba. Pojďte fragu. No jako ono to je úplně zastavený, vole. Pojďte spíš hlavně co nejvíc nahoru, vole. To je úplně zamrdaný. No to taky, ale pojďte zkusit vyfragovat, víš co? No jako já se snažím, no, protože tam nikdo nevidím. A po ním prostě dejte tak. Mám tak na jednom. Oni tam jsou úplně hajzli, oni jsou úplně hajzli tam. Já vím, já nikoho nevidím, ale nečím nikoho. Kraklej. Persi, bacha. Dobrý, Persi, běž in. Já čelím. Klidně můžeš jít in, vole. My to odhýlem. Já běž in, zkus jít nějaký fragy, vole, my to odhýlem. Ne, můžeš jít tagnout. No, jo, dobrý, to máš. To byl můj. Mám tam někde odhýlem. Běž in, Persi. Jo, jsme vyhráli, ale. Rekl jsem ho. Nice. Dobrý, měs má se 15. 20, Mike. 20, Mike znovu. On má 0. On nic nemá, kámo. A to jsem tady postrali dozad, piča. Dobrý nás. Oni pušnou. Trapně moc jená, teda, Persi. No tam jak hovno mi si mě pušnou, ale. Já bych pednul, já mám dva pedy, Persi. Okay, jo, pojďte pryč. No ale tak naše jsou nevolá, no. Pednul jsem, tak nepednul, pednul jsem. Jdu na teba. Žeš? Nice, dobrý. Dobrý, žešť. Otevři mě, hledže, kurva. Dobrý, hlavně žežem. Já se separoval, jenom nemám full meta, slovo. Pačko. Nějak moc jsem dal bez toho, no. Možná hlavně tak, hledže. Máme to, hlavně. No, jako záleží, kolik dám mocin, že jo, nám jako celkově těch.
Takže já mám smluvě nějaký ples. Jako ples ještě ani na hitu ani jeden, jo, by the way. Já nevím ani jak jako. Pojď mě dáš upal light. Na kolegova. Proč takhle máš dotaz k nábojům? On tam je strašně moc tým, to neřekl, že nikdo nápad. Už tam tady, tady dole daj, kámo, ale mám... Ma, už je dole, už dole u vás, jinak. Tady, blue mark. Mark, no, marky, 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 yes. Běž. Nádhera, nádhera. Nice. Trpkej rec, aaa. Já jsem strašně high, legit. A nedropuje tak nízko, jo, nedropuje tak nízko. Na tohle, tohle. Já to nevidím. Fialovej mark, fialovej mark, fialovej mark. Tady tohle. Můžu stavět do piči, ale. Pičo, můžu brát, co jsi ty myč. Ber se ale pičo, nedrpí, nazed. Nedrpíte tolik, nedrpíte tolik, když úplně na rozpečo, fuck. Vysá, tak nemohl tam tady, jako si rejde, to. Jako my, kdyby sám lenul se mnou, tak máme, vole, full trio, kilo. Kamo, ne, když to takhle dopíš. Hej, boxuj toho, boxuj mu zvěděle za hlavy, tam ještě jde boxuj zvěděle, tak to nám dostane do mě, vole. Jde to nahoru, jo? Jo. Musíme slyšet ben, vole. Buďte, hlavně se podívej se, jestli můžeš někde padovat, vlastně. Jestli máš někde volno, protože okay. Budete muset hypednout normálně. Tady za to zdí zatím. Okay. Ale počkal bych na pet, protože jako pet by se nám hodil. Budete muset hypednout a jakmile doletíte, tak neboxujte a musíte jít co nejvíc, co ne, prostě. Můžu vás to zastavit. To je dobrý, už fokus na pet, už na pet. Pedni, ležit, pedni, pleď si to. Pleď to. A co nejvíš teda, pleď se, jak a co nejvíš teda, jas. A pak spad nahoru, prostě, kde nahoru. Ať se dostanete nahoru, hlavně. Máte kilomet. Pojď tam, no. Musíme jít, ale. Ještě potřebujete furt vejš. Dobrý, už jste na dobrým lejru, dobrý, už můžete teďka tarpovat normálně. Já mám jenom dřeva. Já taky mám jenom dřeva. Budete mít refresh za chvilku. Musíme jít do jednom výš, kámo, tady. Výš. Vy kláte špatný layer, kámo, jste úplně sami, máte dřevo jenom, ty vole. Dobrý, budete potřebovat refresh za chvilku. Ale ještě furt čekejte, zatím jakým čekejte. Pak. Spadek, gej. Mám to. To je jenom tohle, jenom náma. Počkej mě. Musíte si podkopat někoho možná. To je to zpátky, musíme dolů. Je to jakoby dolů. Pojď per si za mnou. Běžte. Ne, dolů, nestav. Nice. To pochtaj. Upuš taky svema. Upuš mě in, ty kurva, červená. Mám pet. Padl jsem nějak. Dobrý, buď tady pušuje, no. Už se toho potřebuj, no. Whatever. Pojď. Yes. Zkus s tou bazukou, nahoril nějakej.
Stovatelat, stavej kolem sebe hlavně. Yes, yes, obesta se, yes. Top 5, Nice, pojď ještě jeden, pojď. Teď to dává fat, teď to bude dávat fat. Legit nepíkli. On tam možná. On prostě neskapa. Nice! Dobrý, top 4, ale vy umřejmě. Ah, tam bych dostal, tam bych dostat top 4, mě to je jaká rajna.